Proč tady sedíte, když prší? Proč nejdete domů? Proč už tady sedíte asi 3 hodiny, nebo co? Na to jsou jaký doklady? Vy nemáte doklady a nevíte, kdy jste se narodil, no to je paráda. Jestli nám nezačnete mluvit, tak pojedete na záchytku, ale... Pořádně. Šup. Ještě. No vidíš. Ty. 5,84.